Well, I can ask my colleague if he, let me just ask him. Hele, hodil bys mě na 38. No, asi jo. Bych měl taky ty vole se někdy převlíct do toho vlogu, já to mám furt stejný hadry. No takže random vlog číslo 2. A jak jste mohli vidět, zrovna mi volal můj známý Jeff. A jen tak mi zavolal, jestli nechci přijet s ním na barák, že tam má nějaký kámoše a že grillujou nebo co. Jsem tady dělal plavčíka před 2 rokama, tak za mým standem přímo půjčoval surfy, takže občas jsem si od něj půjčil surf a šli jsme společně surfovat a tak, takže je to fakt super týpek. No a společně s Robinem se za ním jedeme podívat. A odřídíš pohodě, ale ne? Ne, nabouráme. Tak to je jedno, já s tebou stejně pojedu. Jo, tak to mám. Ty vole. Hej! Mě dostali úplně smyk, jak debil v tom. V tom písku. Ne. Vyjedeš? Jo. No, a myslel jsem si, že tady trošku znám líp. Každopádně teď jsme tady zajeli někde, kde tady přestavujou silnici, takže... Jakoby tady je to jak z hororu, tady nějaká... Takže prostě, teď to tady hledáme barák Jeffa. Tak už jsme u Jeffa. A jsem zdravý, jestli je tady potkáme. Hello. Hello. How are you? Good, man. Nice to see you. Good to see you. Teď jsme přijeli k Jeffovi, tady jsou všichni. So now you're on Live Czech TV, all right? Oh, no, it's just like, it's Czech vlog. A to je Jeff. What's up? To je můj nejlepší kamarád z Myrtle Beach. On mě teďko poslal tady k němu do takového kutlochu, který vypadá takhle. No a tady otevřete prostě lednici, která je prostě plná piva. Tady zkusím třeba tohle, nebo White IPA, Purple Haze, Krabby. Sakra, tady je takový výběr, že vůbec jakoby nevím, co si dřív dát. Jo. Sakra, co si mám dát? Co si mám dát? No, tak zkusíme třeba... Tohle to jsem ještě nikdy neměl. Pokud si dobře pamatuju, tak tady má někde otvírák. Nevím, jo, tady. Tady? Ale. Tak. He was there that summer or not? Chutná to dobře, akorát je to silný, aromatický. A teď asi budeme tady chvíli chillovat se známejma. U Američanů doma. What's up, Jeff? What's up, brother? You said it is southern this dessert. This is a southern dessert. So this is chocolate eclair pie. Mm-hmm. And that is banana pudding. And that's Jeff. Tak tohle je zabití, nadávám si ještě. Tohle jo. Já mám radši ten banana pudding. Ale vyzkouším. Já jsem si toho banana puddingu hodně přejet loni. Damon's. Mhm. Přesně tak. Mám zaznamenanou první reakci. Ty vole, to je fakt dobrý. To je raketka. Ty krávo. Chceme taky ještě. Oh, who's that out there calling fireball shot? Fireball. Need this guy to Canada. Cheers. Here's to Czech. Here's to the U.S. Yes. Here's to new friends. International party. Yeah. Yeah. No a pak už jsme si užívali večer v prostředí příjemné společnosti. Tu kameru je taky dobrý občas někdy vypnout a vychutnávat si ten moment. No a doufám, že se vám dnešní random vlog číslo 2 líbil, jestli jo, tak ho můžete sdílet. Určitě se můžete těšit na nějaký další, vy se zatím mějte nejlíp a ať se daří. Well, he's done. That was the one.